Ahoj, opět se vám hlásí doktor se dalším videem ze hry RimWorld a z našeho Let's Play z DLC Ideology a jsou do naší kolonie tady uli do žrouta. Gurmáni z bažiny staví chrám. To bude chrám veliký, Focus tady na tom pracuje. Focus měl teďka nedávno řeč, opět vůdcovský proslov a nedopadlo to vůbec dobře, bylo to neuspokojivé. Neuspokojivé, dokonce to bylo hrozné, mám velký pocit, že mají ještě, už z toho nemají depresi z toho proslovu, ale oni mají furt nedostatečnou relaxaci normálně, já je nedokážu zrelaxovat, já nevím, oni museli nějak upravit asi systém relaxací na základě těch nových věcí, se kterýma, který můžete dělat a já ho nedokážu zrelaxovat. Přemýšlel jsem, že bychom připravili pálení symbolů, ale já nemám látku, samozřejmě jsem veškerou použil kšití košilí tady, které jsou zbytečné zatím a navíc jsou mizerné. Tak a já potřebuji dělat pískovcové bloky, já tady žádné ale hlavně nemám, to je taky problém. Musíme nějaké nové nám nanosit. Jo, vrk se nám zvrčil. Vrk zvrčil a odvrčel. To je pískovec? To je žula. V té tmě se mi plete žula s pískovcem. Tady je pískovec. Tady je pískovce. Takže jo, no, vrk zvrčil, protože vy když nevytrénujete to zvíře za nějakou určitou dobu, tak ono vám zase zpátky zdivočí, no a ono to zdivočelo a měli jsme případ, že to zabilo ušiho, protože ten vrk zdivočil zrovna v jeho pokoji a byl tam dlouho zavřený sám a jakmile uši pak přišel do pokoje, tak mu ukousl nohu, no. Tak já jsem to musel načíst tu hru znova, pač to jsem říkal, že ne. To je jediný doktor, že uši by zemřel, takže bez jedinýho doktora takhle tady fungovat to by nešlo. Tak, je zajímavý teda, že oni mají nastaveno relaxaci, harmonogram, má být od 21 hodin relaxace a je 21 hodin a ona tady kutá, jako jo. Přitom relaxaci má nízko. Jdi do háje, jako s tímhle. Jestli bude stavět další. No proto. Co jde dělat? Odpočívat, no. No a pak, dobré, jde spát už rovnou. A pak nemají být odrelaxovaný, že jo, když ježišmarja, když oni pracují prostě i přes tu dobu, kdy mají zadanou relaxaci. Teď jsem si tak uvědomil, ta hudba bojová, co teďka hraje. Je strašně, to je úplná brutální inspirace Heroes of Might and Magic. Ta přece taky, když jste začali bojovat s někým, tak hráli tyhle ty bubínky, že jo. Ty jsi si tak uvědomil, že to je úplná inspirace tím. Útočí na nás dva lučištníci. Co to je za kmen? Kmen šedého údolí. Dva lučištníci a tady mají palcát Ki a Ikvu. No a my máme dva vězně tady mimochodem. Rieslinga a Flamingo. Flamingo jsme, mám takový pocit, už dokonce konvertovali k Zerizmu. Tak to je paráda. Teď už verbujeme. Riesling ještě není konvertován. Ale tam bude trvat dlouho. Ale sluce dva, to už by za chvilku možná bylo. No a to byl útok, že jo? Takže bude chvilku trvat, než zautočej. Taky necháme chvilku prospat. Janíčku musíme zbudit asi o něco dřív. Protože ta je daleko. O kapy. My zase zničí elektrárnu normálně. Já budu mít problém s komponentama možná tady v tomhle tom. V téhle kolonii. Tak uvidíme, no. Máme samý střelce. Uši teda zůstane asi. Já nevím, já toho ušiho nechci moc to, protože, jak říkám, je doktor, jediný náš doktor pořádný. Tady ještě teda, myslím, že Flamingo nebo Riesling? Riesling. Ne, aha, počkej, tak kdo byl?
Tak toho jsme asi sežrali. Nebo obětovali. Nebo zemřel, nevím. Byl tam jeden z předchozího útoku, který měl taky vysoký lékařství. Já mám takový pocit, že jsme ho asi kuchnuli nebo něco s tím udělali. Tady se teda obávám, že už někoho trefí z našich, ale co se dá dělat? Stačí zabít dva, oni začnou zdrhat. Nebo počkej, nemám ho já tady? Ne, nemám. Tady byl, myslím, že já. On zemřel asi. Ale nestřílejte mi nestřílejte blboudi do naší elektrárny, volové. Jestli ji zničíte? Počkej, oni útočí dál. Oni jsou blázni. Aha, ten zdrhá. A ten je docela dobrý, ty kráso. Oh, ten je docela dobrý. A co tahle sta? Ta přežila. Konstrukce, boj zblízka, mizandrie, žena, žena. Žena, ok, ženy bereme. Já mám ok pocit, že tohle bude velmi... taková žensky orientovaná kolonie. Naše komunita tady, protože máme samé ženy. A muže jsem říkal, že budeme pojídat asi. Leda by byly velmi jako dobří, tak z nich uděláme otroky. Z mužů budou otroci nebo bude večeře. Ale ženy budou součástí našeho součástí naší kolonie. Zkuste ho dohnat a zabít. Uši, ty pojď zajmout tohodle. Tady máme provizorní vězení zajmout. Mizandrie je, že nemá ráda ženy, že jo? Teda, že nemá ráda muže, což je v pohodě prostě, no, co se dá dělat. A jinak rychlá spačka, rváčka. Rváčka je jako, že se bude prát s ostatníma. Bude mít ale špatnou náladu, pokud bude nosit zbraň na dálku. Ok, no to nosit nebude, protože má střelbu 0, ta netrefí ani vrata. Jak je na tom? 6 hodin zemře. No, to bude těsný. Já nemám moc léku mimochodem ani. Léky jsou špatný. A já budu muset předělat vězení. Tohle z toho nebude vězení do budoucna. Já ho budu muset dát někam sem, pač jestli tady budeme mít ošetřovnu. Tak vězení samozřejmě musí být blízko ošetřovny. Předpokládám, že by vězení mohlo být tady, nebo já nevím. Nebo takhle vězení. Přesunu. Možná nepřesunu. Přesunu, já potřebuji větší vězení. Ale hlavně tady potřebuji udělat nějaký sklad na léky. Taky malej aspoň. Jedno políčko třeba, sklad. By stačilo. Možná můžu dát do skladiště. A je moc rychlej. To nestihneme. Pokusy, vykašli se na to. Jo, ten je moc rychlej, vykašlete se na něj. Škoda, ten byl dobrý. To abychom... Ten by se nám líbil, hele. Ten by se nám líbil. Tak, drogová politika. My jsme tam, myslím, že našli ambrozii, ne, u nich. 5 hodin, 7 hodin... 11 hodin zachráněna, tak. Výborně, takže další kolonistka do naší kolonie. Stavařka, teda pokud se nepletu, že to byla. Jasně, zvířata, 6, super. A stavařka, a bojovnice na blízko, to se hodí, protože s tou střelbou ta šance na nějakého zraněného je nižší. Ono se to dá samozřejmě v nastavení nějak upravit, že jo, tam ty šance těch... Ona požírá, počkej, to je naše maso, ty vole, liško, zapte lišku, to je naše maso, ona mi požírá lidi normálně, ona mi požírá lidský maso, jo, měli jsme hostinu, byl 13. září jen a měli jsme rituál mumly, protože to je jeden z našich hlavních rituálů našeho náboženství, kde to máme, tady, ne rituál, oslava mumly, tak dá. Kanibalistická hostina. No, tak jsme sežrali obrovskou mísu plnou lidského masa, která tam byla teda už celý rok, tak nevím, jestli to nebylo zkažený, ale každopádně. Dobrý. No. Tak. Výborně, hned to naporcuj. Ať máme lidský maso. Paráda. Co to vaříš?
liščí. Jo, tu lišku jsme vlastně to. Na liščí se vykašlejte na horší časy. Teď potřebujeme, no ano, přesně, člověk, člověčinu. Hezky u vás to nějaký řízky. Ve skladišti se rozpadlo prosté jídlo. Ano, tady skvěle, výborně, to se rozpadej. Tady máme hřbitov. Tady máme hřbitov zvířátek. Tak. Počkej, to tam zásobujte zase. Dobrá, máme dřevo. Tady nám staví podlahu. Tady stavíme teda ten velký chrám. Já bych tady měl asi dodělat nějakou elektřinu nebo něco, protože oni jsou tam ve tmě a bude to negativní, že jo, pro ně. Ve tmě, no, na to nevidí ty bláho. To může, ovlivňuje to taky. Ovlivňuje to taky stavbu, že jsou ve tmě? Logicky bych řekl, že ano. Logicky by mě to tak nějak... Tady máme prototyp naší otrocké místnosti pro otroky. Jako, není to kdo ví jak velký, ale zase to není malý. Hezky se tam vleze takhle postel, že jo, nějaká. Takhle může být postel, čekej, já jsem to chtěl prčit. Takhle postel. Jo, jako vybavení tam bude klasický, standardní, to zase jako my se o naše otroky postaráme dobře, jako o tom žádná. Nevím, jak to mají otroci s jídlem, jestli jako můžou jíst u normálních stolů a tohle, to jako s běžnýma lidma. S plnohodnotnýma lidma. A konverze, výborně. Takže Riesling přesedlal na Zedismus. Paráda. To je Michal tady. Riesling, takže od teď může začít verbování. 7 vzdor. To je změna oproti těm 90, nebo kolika, co bývalo. Co jsem měl v minulý kolonii. Příšerná vězeňská cela. Se jim nelíbí ty cely? Proč jim to nelíbí? Zde, je to malý, no. Jenže zase, když tam nebude stůl, tak budou jíst na zemi a budou mít negativum ze země, jo. Tak, já budu potřebovat další, určitě tady ten solární panel. Proč to nemůžu postavit? Protože tam není povrch. Jo, počkej, já tam nemůžu ani udělat most vlastně, že jo. To mě štve, že to na těch mostech nejde. Škoda, že že tam není... Není to tam? Ne. Škoda, že nemůžete postavit most z lepšího materiálu. To znamená, jako dřevo by bylo. Jo, že dřevo vydrží takovouhle konstrukci, jako bum. Ale obyčejný nějaký dřevěný místnosti. Ale třeba tu vodní elektrárnu, větrnou, solární panel, zrovna solární panely, to by mohlo jako vydržet, ne? Že se tam nedají postavit, takže by bylo dobrý, kdybyste mohli mít most, jako kamenej most třeba, nebo ocelový most. Jasně, z ocely, prostě postavit most, že z ocely. Ten má větší, lepší nosnost a unese vám i tyhle ty těžší konstrukce. To bylo dobrý. Šimpanzí, no, šimpanz, hele. Koukněte na něho, na šimpanze. Koukněte na toho fintila. Tak, tolik jídla vařit nepotřebujeme. Já jsem měl tolik jídla kvůli tomu, že jsem tady zase zabil vlka. Protože vlk je naše posvátný zvíře, ale vlk lesní, že jo. No já jsem myslel, že když zabiju vlka polárního, že to nebude vadit, no. Nebo zabiju. No tam někdo zabil, já jsem ho chtěl, myslím, že ho někdo jiný zabil, no. A já jsem chtěl jeho maso, no, jenže jsem si neuvědomil, že maso vlka polárního a vlka lesního vlastně stejný vlčí maso. A to taky nemají rádi. To taky nebudou jíst, no. Nebo oni to za A nechtěli jíst, tak když jsem je nutil, protože furt byli hladoví a furt jsem si neuvědomoval, co se děje, tak pak byli naštvaní, že museli jíst své posvátné zvíře, no. Takže to byla katastrofa zase. Tak, hele, tyjo, tady už se to začíná rýsovat. Já bych tam upřímně, to teď mě trochu mrzí, že jsem si nezapl to royalty ve smyslu těch košů s ohněma. To by bylo super a těch různých dekorací.
ty jsou dobrý v royalty, ale mě fakt jako nebaví, mě fakt nebaví to royalty ty hodnosti, nebo respektive ty schopnosti. Ty hodnosti ještě jdou, ty hodnosti jsou v pohodě, ještě to přežiju. To je dobrý. Ale ty schopnosti speciální, zvláštní, já nevím, to mě nějak nevyhovuje. Máme strašně málo toho jídla, ty bláho, z takového políčka. To je hrozný. Potřebuji hlavně vlnu. No ty čtyři kolodosti jako sotva něco stíhají, no. Riesling otraví jídlem. Znečiší prostor k vaření. No protože to tady je to, už ji uklid to. Tak, až to přeneseš, tak to uklid. Pokus má zase blbou náladu. Co ti je furt? Zažívá prudkou bolest. Otrava jídlem. Ty vole, tak když jsi neschopný kuchař, to je těžký, ale potom. Fokus má těžkou smůlu, to je samý L, to je L, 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 lose, lose, loser, loser. Prohrává, jedna prohra za druhou. Já se tady postavil ty spacáky, pač se nám tady objevilo konečně, taky ta hra vygenerovala trochu zajímavé věci ve formě tělen z těch dočasných táborů. A konečně to není jenom z nějaký relativně spřátelený nebo neutrální, potenciálně spřátelený frakce, ale je to taky z nepřátelský frakce. Takže lidstvo Chabole, tady má těžařský tábor, což to jsou nepřátelé. Kanibalové, to by měli být přátelé, ne? Můžou být kanibalové přátelé? Přece jenom, tak zase na druhou stranu můžete být přítel taky s prasetem, že jo? Čuníka taky můžete mít jako přítele. Krávu taky, že jo? To je fakt. Tak asi můžou. kde je Chabolo? Chabolo. Bruta, tady kmen. Pásovci. Krutí kojoti, to je super jméno. Chabolo tady není, ty vole, to je nějaký mini. Tam musí být ještě nějaký jako mini kmen. Okay. A Chabole. A je to těžařské místo nějaký, tam těžej a jsou tam dva lidi a zlata je tam 37. To je nic moc, no. Tady je teda 12 kompentů, zní zajímavě. Ta cesta by nebyla hrozná, jako upřímně zase. Cesta by nebyla zase tak blbá, jako 1,2 dne. 1,2... Tohle je ještě lepší, 0,6, protože to jde podél řeky, to je možná lepší v tom ohledu. Jo, počkej, to není ani tohle dokonce, to je ještě lepší. 0,4, to je výborný. Je možný, že se na streamu asi podíváme zatím. My se tam podíváme asi. Nebo necháme vůdce. To je to, že já nemůžu si dovolit přijít o nikoho v podstatě. Protože jakmile o někoho přijdu, tak ty ostatní nemůžou dělat tu práci za ně, že jo? Já musím poslat asi Janíčku, Ušiho a Michala. Protože fokus umí vařit a stavět. To je to nejdůležitější, co musíme umět. A může dělat toho dozorce kvůli těm vězňům. Ale jinak... Jinak... Michala se hroutí? Naprosto nedostatečná relaxace. Já to nechápu. Proč zase něco sežrala Venerated Animal? Já už se nedozvím, co jí teďka. Tam nebylo nic, že tam nebylo posvátný zvíře. Počkej, co to je za blbost. Liščí maso? To je blbost.
můžeme jí... Kolik je 9 hodin? Oni mají nastaveno, jako aby dělali cokoliv, že jo? Takže ona si může jít relaxovat, jak chce, boha jeho. Že ona nechodí relaxovat ani v momentě, kdy má jít relaxovat, to je ten problém, jako já nemám... A ona nic nedělá, ona jenom dozorcuje a staví, jako. A postaveno víceméně je, protože nemá co dělat, že jo? Takže by měla... Flamingo, nový rekrut, výborně. Michala přislíbila vězni Flamingo slitování a zeptala se jí, zda by se nechtěla k této komunitě přidat. Flamingo její nabídku přijala a stala se tak součástí komunity. Výborně. Tak tím pádem tady... A máme zuřící krysu a dopečic. Uh-oh. Hnedka tady, jo. Fuck. Kdo má brokovnici? Janíčka? Ne, Michala samozřejmě. Může sama sebe ujistit. A to je jistota ve víru. Proč nejde? Já to nechápu. Kam jde? Ona, proč nejde relaxovat? Já to nechápu, proč nejde relaxovat. Nevím, nepochopím. Tohle vždycky stačilo. Tohle vždycky stačilo nastavit práci na cokoliv. Ten člověk pak si šel relaxovat, když potřeboval, ale ona prostě nejde. Kolik je hodin? 12 hodin. No, a za chvilku začne magořit. No, to už se snižuje na nulu. OK, wow. Kde je ta krysa pitomá? Tady. Okay. Flamingo, vítej Flamingo, hazí podkovy na kolík, ty jsi taky taková, no nic. Hasič, pacient, zotavení, asistent, dozorce, hele, proč ne, záleží, co budeš dělat dál, stavitel, 4, to by šlo, farmář, pojď dělat farmáře. Horník, jasně, primární horník, už mu to sebereme víceméně. Lesník taky můžeš jít, umělec, jo, budeš umělec, to by to sebereme, a nosič a uklízeč. Takže co, farmaření, to přes léto je vlastně konstantní taková činnost, já bych měl udělat další políčka nějaký ještě pro jistotu. Lesník, jasně, to když přikážu jenom, a umělec, to je výjimečný, když přikážu, takže konstantně budeš dělat co, víceméně nic, okay. Dobrá, tady bychom mohli udělat nějaký políčko nový. Zóna, pole, nějaký pole, to si tady budeme pěstovat, třeba tam dejte rejži, ať je to rychle. Tak, ta krysa... Ta krysa je tady. Flamingo, ty co, ty jsi nebojovník, ok. Ostrostřelkyně, ale ok. Zedismus teda 57%, dobrá. Ti zadám něco těžit, asi půjdeš vytěžit tady tyhle ty pískovcový věci, ať to máme v tady to. No, nemůžeš dělat něco jiného třeba? Řemeslo, ne, ok. Co ta Michala? Ona prostě přenáší. Víš co, ty vole, to není normální, okej, okay. To není normální. Jdi relaxovat, ty! Přijde relaxovat. Neschopnost, evidentně neschopnost relaxace. Šmaria. Počkej, fokus je otrávený jídlem, to tam nemůžu poslat. Musíme tam poslat Janíčku a uši, jo, na tu krysu. Kde je uši? What? OK. A já vím, že zrovna těžíš, nebo farmaříš, ale hold, co se dá dělat. Janíčko, pojď. Fokus dělá co? Uklízí špínu. Tohle je velmi nervydrásající. Velmi nervydrásající kolonie pro mě teda upřímně.
poslední dobou se dějou takové věci, že úplně nechápu. To jestli trefíš, tak budeš borec. Jaký chytrá, jak šla nejkratší cestou. To je, vidíte to tady, tohle to je ukázka dobře udělané AI. Jo, byla tady a já jsem na ní střílel odsaď. Ve spousta hrách by ta krysa se snažila co nejrychleji se dostat, jakoby v uvozovkách co nejrychleji, by se snažila prostě přímou čarou dostat se k nepříteli. A i přesto, že cestování přes tu bažinu umožňuje jenom pouze 30% pohyb. Tady ta krysa, naopak chytrá krysa, zvolila cestu k nejkratší možný pevnině, což je mnohem kratší než tenhle úsek sem, a pak už rychle to vzít po pevnině, kde může běžet rychleji. Prostě vidět, jak ten Rimworld je úplně někde jinde, že jo. A Michala furt přenáší, ty vole. Předáš ti do prdele. Proč nejde relaxovat? Nemůžete přinutit relaxovat. Tohle nechápu. Vždycky za tu dobu, co hraju, když jsem postavám zrušil přinucenou práci, zadal jim cokoliv, nebo rovnou tady tyhle jim nastavil, že mají relaxovat a něco dělali a naverboval se mi a odverboval se mi, tak přerušili svoji práci a šli dělat to něco nového, to znamená relaxaci, že? Protože nic jiného neměli dělat, nic jiného nemají dělat, mají relaxovat. Nevím. Škoda, že tady nejde nějak zrušit... Prostě jde nosit. Uklízí. Jde zkoumat. Co jde dělat teďka? Toulá se. Ok, mám dost. Ty vole. Takže teď mi zachůlku zmagořím. To je normální tohle, ale... Já si začínám jako... Já nevím, jestli dělám něco blbě, nebo jestli to je bug nějaký. Protože oni rozhodně... Co dělat? Toulá se. Rozhodně něco dělali s relaxací a s tímhle věcma. Do toho zasahovali, co se novýho DLCčka týče, protože přidali spoustu nových věcí, které to ovlivňují pozitivně nebo negativně. A... Evidentně to nějaký cel... Jako, mně to přijde, že to dodrbali. Přijde, že to dodrbali. A jde si lehnout, ale prostě nerelaxuje. Osamělá relaxace, sociální relaxace, intelektuální hra. My máme, může osamělé relaxovat, to může dělat. Sociálně, to může dělat. Intelektuální máme šachový stolek, dovednostní máme kolík. Ambrózie a želé. Ambrózie máme, ale to už asi se... Nemáme tady, ambrózie je tady. No. Může, doslova může dělat všechny, kromě jední. Jste pět způsobů relaxace. Co tady píšou o tom? Třeba to mám nějak... Třeba si myslím něco, že... Třeba tomu nerozumím. Relaxace při sobě potřebuji dělat opakování stejného druhu aktivity je méně zábavné, protože důležitá rozmanitost tolerance určitých typů relaxací. Osm měla relaxace 25%. Dovednostní již nezabaví.
What? Na aktuální úrovni očekávání vysoká, každá tolerance klesá o 8% za den, pokud je vzhůru. Takže ona prostě nemá... A předpokládám, že intelektuální hra šachový stolek, tak tomu patří i ten poker. Takže ona prostě nemůže relaxovat dovednostně ani intelektuálně, protože ji to už nezabaví. Takže jedině, co zbývá, je osamělá relaxace. A co s tím mám jako dělat, když je to když ji to nezabaví? To nechápu. OK, jestli víte, co, jak s tím, tak prosím dejte vědět jako do komentářů, protože tohle to je... Tohle jako je pobírám. Ty máš co? 6. 6 je dobrý. Si nic neděláš. Stavitel, hele, já ti seberu stavitele. A půjdeš dělat tu brokovnici, že jo? To potřebujeme, tu brokovnici, sakra. No, potřebujeme. Tak to je docela gól, no, tohle z toho. Tak to jsem zvědav. To potom je bude brutálně bez nálady a vždycky bude v háji, ale... Potřebujeme více vrací relaxační aktivity, potřebuji čas, abych si užila, tohle místo je opravdu nudné. Potřebuješ čas na relaxaci? Více aktivit, doslova můžeš dělat 5 z 6 aktivit. 5 ze 6 aktivit. Problém je, že 2 z toho tě nebaví už. A nevím, co mám dělat jako s tím dál. Zajímavé. To bude zajímavé, to bude horor. To nevím, no, tohle to teda. Jak to vyřešíme? A další věc, co nevím, jak vyřešíme, jsou léky. Já už rozhodně asi nestínu vypěstovat nový léky, bylinky. Jenom doufám, že stínu dopěstovat to, co tam mám už. A teď musíme, hele, pojďme lovit, protože lov je dobrý z hlediska kůží a takovýchhle věcí. Ty pak můžeme prodávat, že jo. Můžeme vydělat nějaký peníze, takže... Dobré, no ale teda tak tu náladu, tu nevím, teda jak... Relax, co dělala? OK, nevím. Tak teď nevím. Spalující nadšení pro svou práci. Miluji svou práci, mohla bych to dělat celý den, každý den. What the fuck? Kdo je řemeslník? Michala by to, ne Michala, to by to měla dělat. Co Janíčka? Co dělá Janíčka všechno? Janíčka dělá všechno, to je na tom to nejhorší. Janíčka fakt dělá všechno. Lovec, co ti asi zakážeme. Bo já nevím. Čimpenzí může opět chodit. Super. Počkej, já to nekonvertuju. Konvertovat, tak. Jak na tom s jistotou? 85%, ok. Dobrá, 13 zdor, to je dobrý. Kde máme Michalu? Konvertuje, výborně. Bys mohla rovnou udělat tohle z toho by mohla rovnou udělat, tak dodělá to, tuhle z tu konverzi klasickou. Tohle a tohle z toho. Počkej, co tam bylo? Kolik to bylo? Oh, 24% redukce, to je super. Failed. No jasně, to nevadí. To je jasný, že fail nula, ale snížila tu. Jo, nej to přidává negativní. No, fuck. Okay. Dobrá, tak jo, hele, to jsou dobrý. Rýsuje se nám tu tady naše krásná, hezká kazatelna, chrám. Akorát mi začíná trošku vadit, že tohle co má tmavý obrysy a tohle ne. Tak nevím, já to chci být všechno
A jo, přežili jsme útok, máme problém s depresivní Michalou a budeme dál se rozšiřovat. Riesling bude brzo snad naverbovaný, to znamená jednoho nového kolonistu máme a druhý bude na streamu pak zase určitě rekrutovaný, takže pojmenování na streamu, stream další pravděpodobně až někdy o víkendu s tím, že nejspíš v neděli nejdřív asi. Uvidíme, ale do té doby ještě nejspíš vyjde jedno video, takže další video bude ještě před streamem. Z tohohle videa je to ale všechno. Moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z RimWorld. Brukovnice, jaká kvalita? Jaká kvalita? Běžná, to jde. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.